Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Na té Americe je krásný, že jde zkombinovat ta škola s tím fotbalem. A jedno závisí na druhém. Tak na to já se hrozně těším, protože jak jsem říkala na začátku, já jsem tak trošku šprt. Nemám žádný velký vzor. Ke komu zhlížím, tak určitě Bára Votíková, ta se probojovala až do Paris Saint-Germain, ještě navíc, co mě je sympatický, to, že propaguje ten holčičí fotbal prostřednictvím svého profilu na Instagramu, na YouTube. Máme před sebou další díl Ušáku a samozřejmě, že ani dnes nebude chybět úvodní rubrika, tedy domácí úkol. Krátké video, které pro vás připravil host, který už se na vás těší v mém červeném křesle. Ahoj, já jsem Bára Beránková, hraju fotbal a tenis a chytám za repre do 19 let. No a zrovna teď si jdu předzít maturitní vysvědčení, tak mě všichni držte palce a budu se těšit zítra v Ušáku. Ahoj, tam. Můj dnešní host, Bára Beránková. Dobrý den. Tak jak to dopadlo s maturitou? Já se nemůžu zeptat jinak na úvod. Skvěle, já bych řekla, jestli se můžu pochlubit, tak jsem jedničky. Sami? A víte co, já jsem maturoval ještě v osmdesátkách. Z čeho se maturuje dneska? Povinně čeština, pak si můžete vybrat angličtina, matematika, tak já angličtina, jsem na jazykovém gimplu, nebo byla jsem. A potom španělština, biologie. A nějaká oslava proběhla nebo proběhne? Oslava proběhla právě včera, to bylo předávání, pak rodinná večeře. Trošku se třídou a ještě teda v sobotu máme velký třídní sraz i s učitelema. No jo, ale asi to nebude nic takového, že byste přišla domů až druhý den ráno. No, ono se to slaví u mě doma, takže ne. Tak to máte dobrý. Je fakt, že vy na sebe musíte dávat pozor v tom smyslu, že jste sportovkyně, reprezentantka, takže ono taky je potřeba myslet na to, že se pořád trénuje, že musíte být připravená. Doplním, vy chytáte za českou 19, fotbalovou, a ještě hrajete tenis. A probereme to hezky, pěkně, postupně. Proč zrovna fotbal? Upřímně jsem fotbal začala hrát jako kondiční přípravu k tenisu, ale protože jsem se nebála míče, tak mě hodili do brány. Vy jste vlastně relativně vysoká, což asi golmankám pomáhá, protože když se člověk podívá na ženský fotbal, tak mnohokrát vidí holky, které neměří ani 170 cm a pak logicky mají problém, že? Jo, určitě. V týmu máme nejmenší Denisku, tak to je taková 12-letá holčička. Když se na ní kouknete, tak ta by určitě chytat nemohla. Ale taky mám podpatky dneska, tak možná vypadá myší. Vrátím se zpátky do těch 80. let, kdy já jsem plus minus maturoval. Tak tehdy se o ženském fotbale moc nemluvilo. A když tak, tak s takovým despektem. Ženská, fotbal, co nám to sem táháš. Ale přitom u nás ve Františkových Lázních se hrála, mám pocit, druhá liga. Jo, takže my jsme k tomu měli trošku jiný přístup. Ale obecně to nebylo snad bráno jako vážná záležitost. A řekl bych, že za těch posledních plus minus 30 let se situace hodně změnila. Určitě se změnila k lepšímu. Není to ideální, to asi víme. I doteď platí v Česku, že když fotbal, tak je to hodně sport pro kluky oproti třeba právě Americe. Ale snažíme se to změnit a doufám, že i to Euro teď pomůže, co budeme hrát. Snažíme se natáhnout ty holčičky, aby tam nebyl právě takový ten předsudek, jako ty seš holka, ty přece nepatříš na hřiště, dělej nějakou gymnastiku. To vůbec není pravda. Už jste to zmínila. Mistrovství Evropy, které se bude hrát na severu Moravy, ve Slezsku, a v Lidech místech, Ostrava, Karviná, Opava. Vy teda nemáte zrovna lehkou skupinu, jsem koukal. Itálie, Španělsko, Francie. Tam si člověk nevybere. V druhé skupině Německo, Anglie, Norsko, Švédsko. Takže mně upřímně se ta naše skupina líbí. No, protože si zachytáte, že? Taky pravda. Ale když se na to podíváme z toho hlediska možných šancí, vlastně jak si vůbec stojí český ženský fotbal? Ačko si dokážeme představit, protože vidíme přenosy v televizi a víme, že děvčata dokázala zvládnout třeba zápas s Nizozemskem. Teď teda nepostoupili na šampionát po kvalifikaci s Islandem. Ale jak je na tom 19? Když to řeknu úplně upřímně, tak kdybychom nebyli pořadatelská země, tak se tam nedostaneme mezi tu osmičku. To
To si musíme přiznat, je tam velký kus cesty před náma, ale zlepšujeme se. Teď například ta podzimní kvalifikace se nám fakt povedla. Porazili jsme Portugalky, pak jsme hráli 1-3 se Španělskem. No, jarní kvalifikace na druhou stranu, ta se nám nevyvedla. Ale no, jsme trošku outsider a budeme doufat pro co nejlepší výsledky, vstřelit nějaký gól, třeba remizovat se štěstím. Musíme být realisti. Realismus se ve sportu vyplácí, pochopitelně, když člověk nemá moc vzdušných zámků před očima. Na druhou stranu, ta reprezentace musí mít kde brát. A má kde brát ta juniorská? Protože když se podívám na ženské Ačko, tak tam už jsou děvčata, která hrají v cizině ve velké části, opravdu ve významných klubech, skoro v těch nejlepších. A tam se dá postavit kvalitní tým. Ale jak je to u děvčat, kterým je 17, 18, 19? No, je to trošku složitější, protože i když se koukneme na ženská liga, má jenom 8 týmů a musíme si říct Sparta, Slavia, Slovácko mezi sebou, zbytek je zápasí mezi sebou. Já hraju za Pardubice, teď padáme teda bohužel, ale je to tak, no a ta juniorská liga, to je úplně to samý. Málo týmů za mě a všechny ty nejlepší holky si stáhne Sparta, Slavia, Slovácko na Moravě vždycky v tom útlém věku. Přitom za mě, třeba co já si myslím, že je super a co by se vyplatilo, je když holky můžou hrát až do těch 15 let s klukama, protože to vám dá nejvíc a je tam vidět obrovský rozdíl u těch holek, co právě hráli s klukama a u těch holek, co už třeba v 10 šli do té Sparty Slávie. I nižší soutěž hrát s klukama je lepší než... nižší soutěž hrát s klukama je za mě mnohdy lepší, než hrát jenom proti holkám, protože tam se to mele Sparta Slavia mezi sebou, zbytek jde tak trošku bokem. A no, upřímně ten výběr není, jak jste se ptal. My jsme se o tom bavili i na repre, je nás prostě určitý okruh holek a z toho se vybírá a není, že by tam přišel někdo další, ta základna v jiných zemích hráčská, tak to se nedá srovnávat. A vy jste ten případ, který hrál s klukama? Já jsem hrála s klukama, ale asi jenom do 12 let si myslím. Já jsem začínala právě s chlapečkama a pak jsem hrála za Hradec. S holkama to ještě fungovaly střídavý starty, takže já jsem v jednu dobu hrála za 3 týmy dokonce. A jde to stihnout vůbec? Šlo to stihnout i s tenisem. Takže jste hrála za kluky, žáky? Za Hradec, za holčičky, mladší žákyně a ještě v Hradci Králové, ještě za Olympii. Za dva klučičí týmy jsem hrála v jednu dobu. To je hezký. Ale zároveň říkáte, chytám v Pardubicích a jste z Hradce. To není jednoduchý. Je to trošku zvláštní kombinace, ale je nás tam víc, co jsme z Hradce, anebo spíš z hradeckého okolí a hrajeme za Pardubice. Je to tím, že Hradec až teď postoupil do první ligy. My jsme první ligu Pardubice hráli a teď právě padáme. Tam tak protočíme hezky. Já se ještě vrátím k té koexistenci s kluky v jednom týmu. Neberou to někdy trošku úkorně, když je třeba děvče lepší než oni, že mu chtějí na hřišti ukázat, kdo je pánem a třeba i naložit? Já jsem tohle nezažila. Já jsem měla asi dobrý kolektiv s těma klukama a taky v tom týmu, kde jsem začínala, byl trenér můj taťka. Takže si nemohli si moc dovolovat. A myslím, že mě i respektovali, že opravdu viděli, že já jsem ta jediná, co se nebojí balónu, může chytat. A i taťka s tím druhým trenérem mě řekli, že dokud víc gólů chytnu, než dám, tak prostě budu v bráně. No asi dobře udělali, když jste v reprezentaci. To povedlo se jim, to bych řekla. A nakousla jste taky to, že hrajete tenis. A nevím, jestli jsem si to našel dobře, že ví Číň? Jo. To mi řekněte, jak vy tohle všechno stíhat. Většině, ale tam hraju jenom družstva, protože můj trenér tenisový je z Jičína, tak je to taková přátelská záležitost právě. A jinak ten tenis je hodně o těch individuálních turnajích. Teď je pravda, že už moc nejezdím, zimě jsem nebyla. Minulý rok jsem se snažila ještě v létě, ale když jsem byla mladší, když mě bylo 15 let, tak to bylo opravdu... V sobotu tenis, hraju, když postoupím do neděle, tak se to snažím pak v neděli zkombinovat s fotbalem, že třeba jedu na singla, odjedu na fotbal a přijedu večer si odehrát debla. To bylo zajímavé. A jak se si vlastně stála v tenisových žebříčcích?
Já bych řekla, že spíš tak asi rekreantsky. V tom tenise to musíte hrát opravdu top, když jako něco chcete dotáhnout. Můj největší úspěch byl ve starších žákyních, jsem se dostala na mistrovství republiky, kam jsem nechtěla, protože jsem musela odjet z Chorvatska z dovolený kvůli tomu o 3 dny dřív. Prohrála se teda v prvním kole s holčinou, co jsem ji ještě 3 měsíce předtím porazila. A ještě pak jeden úspěch, jestli víte, Nikola Bartuňková, to je jedna holčina moc dobrá, jsem sedmá v Evropě nebo ve světě v juniorských žebříčcích, tak když jsme byli obě na základce teda, tak jsem ještě porazila. Jo, takže vy můžete klidně říkat, až vyhraje Wimbledon. Jo, to já porážím. Tu jsem jednou porazila. V čem vám vlastně tenis pomáhá? Protože dneska už je to asi tak, že spíš tenis je doplněk k fotbalu, než naopak, když se začínala. Jestli je tam něco, co vám může v té brankářské profesi pomoct? Hlava. Určitě ten tenis je hodně o psychice. Já myslím, že z těch všech sportů snad nejvíc, to vidíte, hodně lidí mlátí raketou, steká se. A já si myslím, že tenis, to, že jsem právě ten tenis hodila na druhou kolej a začala jsem ho hrát jenom pro zábavu, mě naučila se na to tak trochu povzníst. A mě soupeřky právě nemají moc rády, protože já se na ně vždycky usmívám. na mě to je vidět, že já si jdu zahrát jenom pro zábavu a nejsem tam taková přemotivovaná. A tohle mě hrozně dalo do fotbalu. Právě takový to jako povzníst se nad to, nenechat se rozhodit, dostanu jeden blbej gol, ale pokračovat v té hře, protože o tom je tenis. Něco zkazím, ale je tam dalších x míčků, co musím odehrát dobře a otočit to. A při fotbale se taky usmíváte? No, trošku míň. Já tam se možná spíš mračím, tam hodně, já hodně mluvím, já hodně křičím na holky. Ale ono to vlastně tak musí být, protože golman musí být slyšet. Já jsem hodně slyšet. Vy jste věkem samozřejmě ještě juniorka, ale chytáte ligu za ženy v Pardubicích. A sama jste říkala, že teď se půjde o patro níž. Tak co to udělá s vaší kariérou v tom smyslu, jestli nepůjdete radši chytat ligu někam? No, s mojí kariérou to nic neudělá, protože já jdu na školu do Ameriky, kde budu hrát fotbal. Takže pro mě to v Pardubicích a v český lize teď končí na 4 roky. Vím, že by to mělo být do státu Massachusetts? Jo. To město se jmenuje Lowell a je to 20 minut od Bostonu. Ženský fotbal ve Spojených státech má úplně jiné postavení než v České republice. Ale tak je tam extrémní konkurence ve srovnání s tím, co je tady. Takže na to se taky musíte připravit. To je. O tom jsem slyšela hodně, ale těším se na ty podmínky. Opravdu moc. To se nedá srovnávat. To zázemí, tělocvičny, i to, že právě v té Americe, na té Americe je krásný, že jde zkombinovat ta škola s tím fotbalem a jedno závisí na druhém. Tak na to já se hrozně těším, protože jak jsem říkala na začátku, já jsem tak trošku šprt. No to se vám bude hodit, protože měl jsem tady několik sportovců a sportovkyň, které studovali ve Spojených státech, ať to byla golfistka Sara Kousková nebo další reprezentanti, a ti říkali rasovina, protože ta škola, ta je tam vlastně důležitější, protože když nemáte výsledky ve škole, tak nehrajete a musíte dát přednost studiu jako takovému. Takže to není tak, jako že si sednete do lavice, tam si prospíte 3 hodiny a pak jdete na trénink. Jedno závisí na druhém. Když tam člověk nemá dobrý průměr, tak mě nenechají hrát a naženou mě do knihovny. A teda je pravda, že mě i seženou nějakou pomoc s tím učením, ale závisí to na tom. A vy máte v tuhle chvilku přehled o tom, jak to v tom školním týmu univerzitním vypadá? Tím myslím, ježiš, tam 5 gólmanek, co tam budu dělat? Přehled trošku mám, jsem v kontaktu s trenérem, který shodou okolností je Čech. On tam dlouhou dobu žije, ale rodiče jsou nadšený, mluví česky. takže jsem tak nějak informovaná dopředu, že asi ten první rok určitě dají přednost holkám, co už tam jsou delší dobu, jsou tam zajetý, jsou jako lídři toho týmu a já budu víc trénovat a potom dostanu třeba tu šanci se prosadit ten další rok. A jaký je obor, který byste chtěla studovat? Do budoucna to vidím na medicínu, konkrétně zubařinu nejspíš. Zatím to vidím na tohle. Každopádně
si to prodloužím tu školu, protože 4 roky budu studovat takovýho bakaláře a potom se chci vrátit do Evropy a tady to budu muset celý vystudovat, no. Jakoby zpětně znova. Znova celý ty 4 roky, ne? No, ty 4 roky v Americe jsou taková biomedicína. Oni 4 roky studují bakaláře, víceméně takovou přípravu a potom až se rozhodují, na co konkrétně půjdou. A to já už bych se na tu další část studia právě chtěla vrátit do Evropy, protože už ani v Americe bych nemohla hrát fotbal a nepokrylo by mi to stipendium. On asi úplně není nadšený trenér 19, respektive dalších reprezentací. Musím to ještě probrat s Karlem Radou do budoucna, protože to asi bude trošku složitější s tím dostávat se na srazy, že? A potom třeba eventuálně na šampionáty. Tak jestli mě na ty srazy ženské Ačko vezme, tak to složitější bude, nicméně to zrealizovatelný. Myslím, Tony Stárová například lítá ze školy v Americe. Byly tam holky, co to měly stejně, tak kdyby náhodou, když se tam dostanu, tak doufám, že to nebude problém tohle. No, otázka také visí nad tím, jak vás vlastně budou moci trenéři sledovat takhle na dálku. Určitě přes video. Ty tam jsou, všechno se natáčí, i právě trenér v Americe, taky Míra. Ten si mě taky našel, že viděl moje videa z reprezentace a z klubu. Takže přesto už to není žádný problém dneska. Máte už nějakou zkušenost s Amerikou jako takovou? Byla jsem. Když jsem byla hodně malá, tak taková dovolená, to si pamatuju jenom Disneyland. A krokodýly teda. Takže Florida. Jo, Florida. A byla jsem zpátky před 2 lety právě se podívat na školy s jednou kamarádkou, co se mnou hraje v reprezentaci a žije v Americe. Tak jsem se byla podívat v Pittsburghu a v Illinois. Mám trošičku představu, ale je pravda, že to velký přijde teprve. Podíváme se na fotbal zase čistě z toho praktického pohledu. Golmanské řemeslo je hodně nevděčné. Vy, když uděláte chybu, tak to všichni vidí, to je jasný. A zároveň golman je hold taky pořádně otlučený. Po tréninku, po zápase, kolikrát víc nakopaný než útočník. Nemáte s tím trošku problém, když si říkáte, no tak tohle by se mi při tenise fakt nestalo? Ne, nemám. Upřímně, to je jedna z těch věcí, co mě baví na tom fotbale. Že to je právě takový, no nechci říct, kontaktní, možná dá se říct. Tadle, je to paradoxní, ale právě být odbláta, zašpiněná a tak, mě to nevadí. Mně se to líbí na druhou stranu. No ale zase na druhou stranu máte kliku vzhledem k věku. Je to velká výhoda oproti nám, protože my jsme takhle chodili, ale očkváry. Jo, tak to určitě. Jaké jsou vůbec tréninkové podmínky v Pardubicích? Protože víme, že mužské Ačko musí hrát v azylu, protože stadion v Pardubicích ten velký nestojí. Tak co ženy? My trénujeme na Vinici, na bývalém stadionu. A trénujeme na těch druhých hřištích za hlavní. Nemůžu říct, že by to byla nějaká pohádka, ale dá se to. Pokud se podíváme na obecné podmínky ženského fotbalu u nás, tak samozřejmě se to nedá srovnávat s tím, když jdou děvčata ven, protože se stávají ryzími profesionálkami a dá se z toho uživit. V Česku předpokládám, že to taková legrace není, že třeba občas nějaká koruna padne, ale to je spíš tak na dopravu a na to koupit si jonťák. No. A zase se dostáváme k tomu spíš Sparta, Slavie, Slovácko, tyhle týmy. My jsme rádi v Pardubicích za cesták. No jo, ale pak to musí být složité třeba pro děvčata, která už třeba mají děti nebo mají rodinu. Tak nevím, kolikrát se trénuje v lize v těch menších klubech, jako jsou Pardubice, 3x? 3x. A nedá se to asi vždycky stíhat? Vždycky se to stíhat nedá, no. My třeba s tím máme problémy, právě holky například na vejšce v Brně nestíhají ty tréninky uprostřed týdne, takže mezi tím jdou si zaběhat, potom jdou v pátek na trénink, je toho málo. To je právě to, že i jak je těch týmů málo a holky jsou rozutečený po celé republice, tak s dojížděním to je těžký. No. Komplikované to ale musí být právě pro vás, pro golmanku, protože vždycky závisí v defenzivě hodně na souhře, na tom, že víte, kdo je před vámi, co od něj můžete čekat, zároveň co třeba stoperka může čekat od vás, ale to, když se vidíte jednou týdně, tak to se fakt těžko dává dohromady.
No, u nás to může být jeden z důvodů, proč se nám nepovedlo udržet v té první lize. Ale je to tak. Máte pravdu asi. Jaký je to pocit, když nastoupíte proti těm nejlepším českým týmům a teď dostanete 8, 9 gólů, že to asi jednak člověka úplně nepovzbudí, nenakopne. A jestli ho to trošku nedemotivuje? Já jsem tyhle zápasy vždycky brala jako šanci se ukázat z pohledu golmanky. To jsou přesně ty zápasy, kde není co ztratit, když se opravdu nečeká, že vyhrajete. A na druhou stranu i to, že hraju v Pardubicích, nebo hrála jsem v Pardubicích, tak za mě jako golmanku lepší, protože mám víc zákroků. Na druhou stranu holky ve Spartě, ve Slavii, golmanky tam 90 minut stojí a nemají co na práci. Takže pro svůj, řekla bych, růst, pro můj fotbalový růst, to je určitě lepší chytat v horším týmu a dostávat i těch 5-8 gólů od nich. Ale není to potom, jak už jsem říkal, trošku frustrující i pro spoluhráčky, když vlastně vědí, že se takřka nedostanou z vlastní poloviny, že ani neukážou doopravdy to, co v nich je, protože v poli je to zase trošku něco jiného než v té bráně. To nemůžu moc soudit, ale asi určitě. Pak jsou tam i ty vyrovnanější zápasy, tak tam mají šanci se ukázat, ale opravdu Sparta Slavie hodně obránění, hodně o tom ukázat, co umíme dozadu než dopředu. A jak vypadá trénink? Jestli máte porovnání s tím, jak se trénuje, když budeme brát Spartu Slávy, a nebo třeba i někde venku, jestli trénink v Pardubicích, byť je to časově omezeno, máte problémy s tím sejít se vždycky v plném počtu, jestli je to podobné, nebo se tam musí ubírat na náročnosti? Oproti Spartě a Slávy určitě se ubírá na náročnosti. Je to složitější i kvůli tomu počtu holek, že se právě nesejdem v plném počtu. A je to jiný. Je to jiný. Ten přístup těch větších klubů je takový profesionálnější oproti tomu našemu. Já teda upřímně ještě jako golmanka, tak mám samozřejmě golmanský tréninky. Samostatně trénuju v Hradci s chlapama, s klukama, s trenérem, co trénuje 17 holek právě, trenér golmanek. A potom mám ještě jeden trénink s panem Juskou, co trénuje 19 a právě Slávy golmanky. Tak tohle, já musím říct, že za mě to, pro mě jsou tohle ty tréninky, co mi opravdu něco dávají, nebo hodně. V těch Pardubicích je to, záleží na počtu, jakým se sejdem, spíš herní tréninky. Je to hodně o tom týmu, ne tolik o mě, právě jako o golmance zaměřený. A jste spíš ten typ, který chodí rád po tréninku úplně fyzicky zdevastovaný, takový to, že skoro nemůžu na nohy, ale vlastně je mi z toho dobře? Jo, ale od toho mám kondiční tréninky. Tohle se mně na fotbale moc nestává, teda, že bych opravdu nemohla. Od toho chodím sama na individuální kondice. No. Máte nějaký vzor mezi muži? Mezi muži? Já se ptám proto, protože vím, že patronem šampionátu, který se blíží na severu Moravy, je Jan Laštůvka. A to je pořádný jméno, že mezi golmanama. No, s ním jsem měla šanci se setkat na tiskovce právě. Musím říct, že super. Hrozný sympatiák. Ale když budu upřímná, tak nemám. Nemám žádný velký vzor. Ke komu zhlížím, tak určitě Bára Votíková. Ta se probojovala až do Paris Saint-Germain. Ještě navíc, co mě je sympatický, to, že propaguje ten holčičí fotbal prostřednictvím svého profilu na Instagramu, na YouTube. Je to známá osobnost. Takže za tohle bych jí chtěla i poděkovat, že právě přibližuje dětem, přibližuje lidem i ten holčičí fotbal a není to jenom pro kluky, no. A díváte se ráda na fotbal? Ptám se proto, protože spousta kluků, fotbalistů, profesionálů řeknou, hele, já se podívám jenom třeba na finále Ligy mistrů, protože já toho mám za ten rok tolik, že ještě abych koukal večer na fotbal, na zápas, tak to ne. Já to mám podobně, upřímně. Opravdu jen takový to. Teď budeme právě koukat finále Ligy mistrů. Jsme domluvený s klukama. Je to v ten den, kdy oslavujeme se třídou, tak bude program.
Ale taky mám to hodně i s tím tenisem, se školou a spíš ten volný čas potom i po večerech se musím učit. Takže nezbývá tolik času na to, abych to sledovala navíc, když jsem na hřišti tolikrát týdně. Když jdete studovat do Massachusetts, tak si říkám, že musíte už teď být velmi dobře připravená anglicky. To jsem. Jo? Jo, toho se nebojím. A jak dlouho už děláte angličtinu? Od základní školy, ale hodně se to zlepšilo teď právě na gymnáziu, plus samozřejmě i soukromí hodiny jsem měla a v angličtině, jestli víte, co jsou cambridgeské zkoušky, tak tam už jsem dosáhla toho, co můžu. Maxima. Maxima, co jde. A teď se snažím zaměřit na španělštinu a říkám si, že v Americe bych si vzala jako minor, jakoby ten druhý předmět nebo druhý obor italštinu chtěla. Tak já tady začínám uvažovat o tom, že co, fotbal, bude z vás perfektní překladatel do budoucna. Nebo uvažujete i tímhle směrem? Možná, že to nakonec nevyhraje medicína, ale že zůstanete u jazyku? Uvažovala jsem nad tím. Jazyky mě bavějí, ale nedovedu si představit se jima živit, upřímně. A na druhou stranu ta medicína je trošku sázka na jistotu, když to tak vezmu. Baví mě i ta biologie, krom jazyku, takže... Ale právě ta španělština, italština, nádherný, hrozně mě baví se si povídat i s lidma. S fotbalem jsem byla asi třikrát ve Španělsku právě. Hrozně mě to baví se mít tu možnost komunikovat v tom jazyce. Vy jste ještě hodně mladá, takže na to rozhodnutí máte spoustu času, ale když to tak poslouchám s jazyky a s možností komunikace s lidmi, nemůže se stát, že za 3, za 4 roky si řeknete, a já už se vracet nebudu, mě je ve světě dobře. Říkala jsem si to na začátku. Pak jsem před těma 2 lety se byla podívat v Americe na nějaký čas a mně se to upřímně za stolik nelíbí. Líbí se mi to na studium, líbí se mi ty podmínky pro fotbal, ale v tuhle chvíli si nedovedu představit tam žít. Ale když říkám, že se chci vrátit, tak nevím, jestli přímo do Čech. Možná to vyhraje právě ta Itálie nebo Španělsko, něco takového. Ideálně by to bylo s nějakým dobrým fotbalovým angažmá, že? Jo, to určitě. Je to krásné, když vás vyberou do reprezentačního týmu, v čemkoliv. A spousta lidí řekne, člověče, já jsem se tam postavil, začal hrát hymna a já byl na měko. A vám taky přece hraju hymnu, když hraje nároďák. Tak jak to máte vy v těchto chvílích? Já moc neumím zpívat, takže se vždycky snažím zaměřit na to, abych to nespívala falešně. Ale je to úžasný pocit, tam stát na tom hřišti. Jednou se nám teda stalo trošku faux pas, s holkama hráli jsme s Rakouskem. První hrála rakouská hymna, my jsme automaticky začali zpívat. Ale jenom asi 5 vteřin, pak jsme si to uvědomili. Pardon, že jsem to na ně takhle práskla. Ale je to ještě kor, když jsme v zahraničí, třeba když jsme cestovali do Číny s 16, tak to je něco neuvěřitelného na tom velkém stadioně stát a s líčkem na prsou, jak se říká. A může to působit i tak, že trošku roste tíha odpovědnosti v tu chvíli? Že to není prostě obyčejný pouťák, není to jen tak nějaký mač, který si jdu zahrát každou sobotu? Uh-huh. Určitým způsobem jo, ale na druhou stranu musím říct, že na nás nechodí tolik diváků, takže tam není zas taková možná podpora nebo tlak spíš z toho hlediště. A já se to snažím brát, jak jsem říkala, v tom tenise trošku s nadhledem a soustředit se jenom na ten výkon a nemyslet na to, jestli zrovna hraju za Pardubice nebo hraju za 19, ale snažit se předvíst to nejlepší, jak tam, tak tam. No. Když vás tak poslouchám, tak si vás nedovedu představit, že byste někdy vy rozmátila raketu. Jednou. Minulý léto. Trošku omylem. Při deblu. O partnerku. Ne. To jsem právě byla trošku vynervovaná, protože jak tam mám tu spoluhráčku, tak jsem jí to nechtěla kazit a nešlo mě to ten den. Tak ťukla jsem a byla maličko praskla, no. No a když to tak poslouchám, tak si říkám, že máme jednu věc společnou,
aspoň to tak typuju, že když se něco nedaří, tak dokážete být hodně naštvaná, ale právě na sebe. Já si jsem schopný nadávat 90 minut, když udám nějakou chybu. A bublám a brumlám. Jo, tak to máme společně. To já většinou skončím u toho, že jsem naštvaná právě na sebe, tak obviňuji sama sebe, no. Takže neděláte ráda chyby? Nedělám. Já myslím, že to je na mě vidět. Tak ale ono je to na jednu stranu dobře, protože vás to nutí se zlepšovat, ať děláte, co děláte. Na druhou stranu vám povím jako už starý pán, že se s tím nežije úplně dobře. Ten perfekcionismus není úplně ideální volba asi dlouhodobě. A tak snažím se s tím trošku pracovat. Nemusí být všechno na 100%, někdy si taky můžu dát pauzu, no. Pauza, to mě napadá. Vy máte před cestou do Spojených států, máte za sebou maturitu. Bude se hrát mistrovství Evropy, o kterém jsme mluvili. Chystáte se ještě předtím dát si pauzu nebo potom třeba na 14 někam vypadnout? Až po mistrovství republiky nejdřív, teda po mistrovství republiky, o šampionu, to po Evropě. Jedu s rodičema na dovolenou a pak ještě s kamarádama vyrážíme právě do Španělska s kamarádkama. A to někam typuju spíš dolů, že jo? Barcelona, Valencia? Barcelona. Letíme s holkama do Barcelony. Opravdu je to holčičí výlet. Vůbec, jak to mají složité trenéři? Když jste mluvila třeba do Číny, jste se vydali různé mezinárodní starty. A teď uhlídat 20 mladých holek? To musí být přece šílený. My jsme hodní na té repre. Opravdu, co se nám řekne, to uděláme. A na druhou stranu hodně se zůstává jenom na hotelech. Cestujeme hodně, teď jsme, na podzim jsme byli v Portugalsku, v zimě v Španělsku, předtím právě 2 roky zpátky i ta Čína. Ale je to letiště, hotel, fotbalové hřiště, pak tam třeba 1-2 výlety společně, ale jinak tam není moc prostor se podívat někde. Furt tréninky nebo zápasy, no. Tak já vám popřeju, hned po té, co vám poděkuju za návštěvu, aby těch dobrých zápasů bylo co nejvíc, zároveň, aby se vám dařilo ve studiu ve Spojených státech, no a abyste velmi rychle postoupila až do toho reprezentačního Ačka, abychom se měli na co koukat při zápasech. Tak to moc děkuju a doufejme. Budeme vám držet palce. Jo, díky moc. Můj dnešní host, Bára Beránková. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.